Ahoj děti, jsme na straně označené dětěně jedna a nyní se pustíme do čtvrtého cvičení. Prosím, nahlas mi přečtěte zadání. Děkuji, slyšel jsem. Přečti a opiš. Nejdříve společně přečteme slova, která budete následně sami opisovat. Pojďme na to. Pěťa, Láďa, Táňa, Káťa, Sonja. Tato slova jsou všechno jména, takže prosím přerušte video a samostatně opište těchto pět jmén, potom se vraťte, porovnáme řešení. Psáno, tak přišel čas na kontrolu. První jméno Péťa. Postupně jste psali p e -ť a Dlouhé E. T. Výborně máte. Dalším jménem bylo jméno Láďa. Postupně jste napsali L-A-D-A čárka, háček. Máte? Výborně, čtete to po sobě a doplníte to, když to tam náhodou chybí. Dalším slovem je slovo táňa. T -a, -ň a Předposlední. Káťa. k a, -ť -a. Opět čárka háček poslední. Sonja. S o -n a Zkontrolováno, porovnáno a můžete se pochválit. A je za co? Tahle ta jména správně obsat bylo velice náročné.